tu Ty místo starosta, Holce, položil slib v této době, kdybych já o tom věděl. Jo? Byl jsem se na záchodě, když jsem dostal. Byl jste nepřítomen, děkuji. Výborně. A musíte být na to panáka, už jdeme. Pane poslanče, sedněte si. Mám poslední. Já bych prosil o schválení ratifikace. Vedeme Kešová nechtěla, už to schválil. Mačka do diskuse! Mám ještě návrh. Nech toho. Paní Mikešová, prosím vás, nechte mě domluvit. Možná bude vysvětlena vaše pohnutka. Řekni to a jdeme na panáka. Já bych chtěl přednést všem přítomným, včetně pana Lukovského, který je zde přítomen samozřejmě. Že jsme rádi, že můžeme být přítomni v tomto sále